To je široké. Dobrý večer, vážení přátelé, dámy a pánové, jmenuji se Jiří Holíč, budu vám přednášet o Václavově Demlovi. Nejstručnější slovníková charakteristika říká, že Jakub Deml se narodil v Tasově 20. srpna 1578. Katolický kněz, básník, spisovatel. Vydal 135 knih, většinou vlastním nákladem, z níž některé se staly základními díly moderní české literatury. Zemřel 10. února 1961 v Třebíči. Tyto základní údaje bývají žel vyplňovány přívlastky antidemokrata a antisemita. Povíme si tedy něco bližšího k básníkově biografii a zmíníme se i o tom, v čem se i tyto nejelementárnější čtenářské pomůcky, jako například slovníky a encyklopedie, mýlí. Méně důležitým omylem je počet knih, které Deml vydal. Mezi knihy totiž jsou zařazovány i letáky a různorodé sborníky, a tak přesný počet vlastně ani nevíme. Každá další bibliografie přináší jiné čísla. Důležitější jsou ty nesprávné přívlastky, pomocí níž bylo Demlovo dílo vykazováno na samotný okraj literatury. Jedinými argumenty a důkazy odpůrců Demlova díla je hrstka citátů z předválečných šlépění. Vešli by se na jednu stranu. Je smutné, že tato stránka převáží tisícinásobnou přesilu básníkova díla. Je smutné, když myšlení a cít je nahražen utkvělými představami. Situace se nicméně mění k lepšímu a myslím, že to už nebude dlouho trvat a Demlovo dílo bude znovu vydáváno. Zapomeňte světlo i moji přátelé. Mateři douško, nevidím tě, tolik jsi se ztratila ve svém okolí, ale jako bys jenom ty voněla ze šatu léta, přítelkyně pasáčků. Moje myšlenka není o nic méně ztracená a já nevěděl, že tě budu někdy zváti sestrou. Čičorečko, dívko venkovská z časů Boženy Němcové, Viktorko, pano očarovaná očima z dálky, vražednice nevinná, zvláštnosti svého rodného kraje, záhado pro všechny, sama sobě tajemná, trpící, divoká, nevěsto blesku. Stavači. Tvé tělo je silné a lodyha tvá vrže jako škorně kirysníka. Jsi hrdiny, purpurový, ale když tě vytrhnou, dole si nezvykle bled a hlas tvé vůně jest jak touha po říčním rákosí. Miluji tě pro tvoji odvahu a obzvláštní příchylnost k dětem.
Oni netuší nesmírný smutek, uložený v hrdle kukačky. A my toužíme, aby se milovalo nezištně, nevinně a věčně. Čekanko. Ničeho jsme nevěděli o světě na svých stoncích rozsochatých a holých. A naše oči byly příliš jemné proti osudu. Protěže. Jenom ten, komu se život už nevrátí, zastaví se v průseku lesním na trnových stoupních, tak ještě znatelný, kudy se stupovali ovce k napajdu. Jitrovcevi, nebývá ti smutno o polednách tam nahoře v tvém minaretě? Následující stručný přehled nejdůležitějších dat Demlova životopisu ve spojitosti s básnickým dílem upozorní současně na některé omyly a mýty, které se tradují a mají pevný kořínek. Mýty nevymýtitelné. Deml se narodil v Tasově 20. srpna 1878. Byl prvním dítětem druhého manželství. A když básníková matka Antonie Demlova, rozená Bělochová, zemřela, otec Jakub Deml se oženil po třetí. Rod Demlů byl v Tasově teprve od roku 1873. Předtím byl v nedaleké Lhotce a původně pocházel z Opatova v České Třebové. Demlovi rodiče měli v Tasově malé pole a obchod se smíšeným zbožím. Malý Jakub prožil poměrně šťastné dětství. Trvalo vlastně až do příchodu Macechy roku 1890. Problémy byly vyřešeny, až když se stával studentem Třebíčského gymnázia. Od roku 1895 začíná Deml soustavně číst a poznávat českou literaturu, oblíbí si Boženu Němcovou, Svatopluka Čecha, ale zakrátko na to se seznamuje s dílem Otakara Březiny a roku 1896 se tehdy již slavným básníkem seznamuje osobně. Na Březinovu radu jde Deml po maturitě do kněžského semináře a roku 1902 je vysvěcen na kněze. Musím připomenout, že v té době se Deml seznamuje i s Františkem Bílkem, vynikajícím sochařem, reprezentantem symbolismu. Deml v té době již dávno píše básně a eseje a v díle Březinově a Bílkovi nachází žartové, tady protypické symbolické formy, různé promluvy a postupy, dialogy a podobně. Nemenší význam měla pro Demla seznámení s Florianem, rodákem ze Staré říše na Moravě, a který za svým krajanem, který v té době začal vydávat studium. Florian byl původně středoškolským profesorem, ale znechucen školním systémem v Rakousku-Uhersku vytvořil vlastní studia a především se nesmířitelně postavil proti úpadkové teologii, filozofii, literatuře i umění. Nešlo mu přitom o nic menšího než o očistu církve. Jakub Deml se s Florianovým studiem nadchl a všemožně pomáhal vlastním literárním dílem, především překlady z mystické literatury, ale především sbíral peníze na vydávání knih. Těch 7 let, co Deml s Florianem spolupracovali na dobrém díle, vydalo znamenité plody. Nebyly to jen krásně upravené knihy, byl to především osobní příklad a pevné základy pro další generace básníků, spisovatelů, malířů, kritiků, vydavatelů, typografů a všech dalších profesí. Pokusili se tehdy a mnohdy zdařile o skutečnou obnovu křesťanské kultury. Florian byl silně ovlivněn dílem francouzského spisovatele Leona Bloa, osvojil si jeho styl, který byl založen na venkovanské levné mluvě se smyslem pro realitu i metafyziku. Byl to jazyk, který byl schopen vyslovovat teologickou problematiku a přitom být jednoduchý, srozumitelný. Dal se poněkud obrouhlým, ale pro nějaké to slovíčko daleko nechodil, ale jedině tak mohl vyhovovat nesmlouvaným bojovníkům Florianova a Demlova typu. Tady je další pramen Demlova literárního stylu, který se záhy vyhranil
a osciloval mezi františkánskou pokorou a něžností a pamfletářskou ironií. První verze Mých přátel vychází ve Staré říši, a to zcela bez povšimnutí literární kritiky. Konvalinko, z nekřehkých kořenů dubových ohradních panách století 13. Také my jsme si přáli ztratit se v Doubravách a vrátit do prstů drobounké věci z úběle. Maří liste, život tvůj jest jako na dlani a neznáš šťastný květů, jako láska syna selského nezná slov. Pomněnko, tvá prostota je závidění hodná. I na talířku plesáš u rakve mluvňátka. Družičky, rybičky. Hodláku, folianku, buď zdrav. Co si má počít, láska zrezená? Růže stolistá, víš a nevíš o svých úvabech. Zavíraje oči, sní ubohý člověk o sladkém šroubku z mozku, stoupajícím a o vodním víru v hlubinách. Ivonko, měsíci zasvěceném božskému srdci rozjímáš o velikém tajemství granátů a planou stínem umožňuješ našim očím, aby patřili do slunce Eucharistie. Tváře dívek blednou. Roku 1910 se Dema s Poriádem vezle rozešel a na literární půdě v Mornících potom spolu vedli 30letou válku. Jen občas přerušovanou snídaní. Církevní vrchol zrušen s neposlušným kaplanem, který své kritiky klerikalismu vydával okamžitě tiskem, natočila velice rázně. Dema byl suspendován, žil nuzně, ze dne na den, podporován několika málo kněžskými spolubratry a několika málo misionářkami, nebo dívčí a ženské duše byly vnímavější poezí a poznali básníka o celé desetiletí dřív, než slavná česká kritika v čele s Edith Šaldou. Jen inspirovali básníkova nejlepší díla. Jindy jako pomocnice, realisticky uvažující, korigovali všechno, co mělo svůj původ nevýrovnanosti básníkova charakteru. Jeden takový falešný mýtus nám představuje básníka jako Donohu a playboye své doby, jako kněze naprosto světského. To je omyl. Tragické akcenty Demova díla jsou důkazem toho, že svár kněze a básníka existoval a v jistých okamžicích se stával neřešitelným. Právě tehdy, když básník žil z milodarů, často se stěhoval z místa na místo podle příkazů a zákazů církevní vrchnosti. Tehdy docházelo k jistým pohoršením a dokonce skandálu. Poslechneme si text z roku 1924, který se týká událostí o 10 let starších. A básník je nikdy nevydal knižně, tedy je to nepublikované pozůstalosti. Obávám se, že na něco zapomenu. Proto píšu. Píšu tak, jak píšu. Pero písaře píšícího rychle. Často si připomínám slova žalmu. Muriam non sornovi literaturam, in troipo in potential zovi. Není pochyby, že v Biblii svatováclavské jest tento verš přeložen špatně. Už i proto, že je rozpoltěn. To mi dosvědčí Jaroslav Dulich. Mám mluvit i o jazyku svém či o jazyku českém? Že jsem oprávněn takto se tázati léta páně 1924. To mě dosvědčí Jaroslav Dulich.
Nikdo nesmí říci, že neumíme milovat. Malou ženu vezmeme za lokty a přitiskneme ji k svému tělu jako svátost. Mluvíme hmatem, ctíme smysly. Naše řeč je samý smysl. Neplodnost je nám nepochopitelná a jako Izraelité považujeme ji za trest Boží, neboť i my čekáme Spasitele. Neměli bychom vysvětlovat a vysvětlujíce se ospravedlňovat, raději necháme se odsoudit. Řeč naše, řeč lidská, je rozpjatá náruč ke kříži. Mám mluvit i o řeči české nebo o řeči své? Řekněte mi, co chcete. Dovedeme všechno. Mám mluvit pravdu. Mám plakati. Mám se smát. Umím mluvit o kočkách, o myších, o housenkách. Vím mnoho o dobytku vepřovém. Vím mnoho o kavkách, o rorejsích. 10 let se chystáme, že řekneme také něco o motýlech, lišajích, kteří z prudkostí střely letí napravo, takže si myslíte, že se již nevrátí. Poněvadž setrvačnost nebo nějaká ta zeď rozhodnou o jejich osudu. Ale proti všemu očekávání tito motýlové zastaví se nad korunou květiny, kterou naše oči museli teprve hledat. Spustí do ní svůj neviditelný sosák, proto neviditelný, že je příliš jemný. Že naše oči oblouzeny jsou zdánlivou nehybností křídel a uši naše divokým, strašlivým zvukem neviditelné rotace. Tady je dojem hromu a blesku a ustavičné expanze a exploze. A přimyslíte-li si k takovému víru nebo obrázku milence, to jest muže a ženu, kteří se drží za ruce a celou svou délkou těla sebe se dotýkají, to nezapomněl. V očích mají slunce a docela tichounce se usmívají, protože jsou mimo zákon a znají smysl tohoto motýlního letu a zuření. Myslí si, bože, lítej si a sáj, ale k čemu to zuření? Vrr, vrr! A oba se rozesmáli nahlas a toho motýla nazvali případně bláznem. Vůně. Hráz je důležitá i vůně. Let, rychlost, změna směru, jistota v prostoru, šetrnost nebo účelnost v dotyku. To všechno v letu. Vrr, vrr, my nelítáme pro zábavu hlupáku, my lítáme pro oči milenců. Zbožňujeme nádheru květných kalichů, jejich tvar a barvu. Náš lid je docela jistý a proto upoutáváme oči milenců. Ubozí lidé, zemřete jako my. Naše kultura, náš český jazyk datují se od doby cyrilometodějské. Je to směšné, poněvadž je to banální, ale je to pravda. Směšné a banální proto, poněvadž se s tím obchoduje. Ale my neobchodujeme a proto můžeme říci všechno. Nebudu mluvit o svém mistru, ale mohu mluvit k Jaroslavu Durychovi. Jaroslave Durycho, vy můžete dosvědčit pravdivost mého slova. Kdo přinesl Bibli, ten nám přinesl smysl života. Teprve Biblí byl náš národ a jazyk štěpován na strom lidství. Nechci oběti, ale milosrdenství. Kde je láska, přestává zákon. To je smysl Bible. Taková je kultura východu. Připouští všechno kromě lži. Nastoluje se tajemství. Blbec a nevěrec nikdy neporozumí letu lišajů. Oba jsou jednosměrní a přímočaří. Nikdy nevštívíte toho, čemu Ernest Hello říká vnitřní skrytá logika. Hlupák a nevěrec, což jsou synonyma, nikdy neporozumějí poezii a naší řeči. Jiného nepřítele nemáme. Bůh je s námi. Pro nikoho jiného nechceme pracovat. Cokoliv jste učinili jednomu z bratří mých nejmenších, mě jste učinili. Naše řeč platí tam a těm nejmenším, milujícím, trpícím a opovrženým. Všichni mluvíme česky, ale čeština je i za našich časů dvojí. Čeština pohanská a čeština křesťanská. Možná se vyslovuji nepřesně, možná i ta pohanská byla mnohem blíž k Bibli, tedy k východu. A k lidství nežli ta dnešní. Jazyk, který vylučuje tajemství, který nestrpí tajemství, který opovrhuje tajemstvím. Jazyk kabaretní, třídní, klerikální, politický a novinářský. Jazyk prolhaný, kšeftařský, zvědavý, všetečný, oplzlý, požitkářský. Nikdy nevytvoří styl.
nikdy nepotěší člověka, nikdy nebude dědictvím národa, poněvadž nezná tajemství spravedlnosti a smrti. A poněvadž mu chybí všecko, co je přívlastkem slávy a budoucnosti. Pochybuješ-li ještě, vneprávuj si a máš mlčení. A říkáš-li ještě, co jiní mnohem dokonaleji řekli před tebou, jak můžeš obstát a kterak se ospravedlníš. Naopak, každý moudrý muž a slušný muž o tobě řekne, že jsi ješitný nebo se chceš živit z hlupáků. Živ se tedy, ale v budoucnosti žiti nebudeš. Láska je cudná a nikdy neopakuje, co řekla už jednou. Tak jako člověk nemůže umřít dvakrát, neboť ani o Lazarovi není známo, že by byl ještě mluvil po svém vzkříšení s Ježíšem Kristem. A kdo neumřel, kdo nad své síly netrpěl, co národu svému může říci? Takovému z hloubi duše přejeme té popularity i ceny akademie. Ale nestojíme o jeho hlíny. Významný malíř, grafik, tiskař, knižní umělec, básník, spisovatel. Josef Váchal za svého života se rovněž žádných mimořádných post nedočkal. Naopak, všechno nepochopení kolem svého díla, spiknutí ticha a urážky přijímal jako zvláštní vyznamenání. O svém díle tvrdil, že je prokleté. A tak Váchal ještě dnes je sice jako výtvarník ceněný, ale není obecně uznávaný ani traktovář slavný. Když byl roku 1967 znovu objeven, tak v hodnocení se objevovaly samé superlativy a byl přiřazován jako další osobnost světové avantgardy. Za 4 roky na to jsme jeho jméno nenašli ani v nově vydané encyklopédii. Píše se rok 1988 a ještě stále jsme se nedočkali umělecovi souborné výstavy, o reedici jeho knih, fonografií a životopisech ani nemluvě. Nejprve tedy několik dat životopisných. Josef Váchal se narodil 23. září 1884 v Milavčích u Domažlic. Jeho matka Anna Váchalová pocházela z selské rodiny. Otcem nemanželského dítěte byl Josef Šimon Aleš, poručitel v Milavčích. Pocházel z mirotického rodu Alešů, stejně tak jako jeho bratranec Mikuláš Aleš, známý český malíř. Děd i otec Alešovi a později Mikuláš Aleš na lehkomyslného Josefa marně naléhali. Nikdy si Hančí nevzala. Svobodná matka v rodné vesnici dlouho nevydržela a odjela do Prahy do služby. První 2 roky života prožil Váchal u svého strýce Jakuba Váchala, kterého byl Marek. Po 2 letech si dítě na vychování bere Alešova rodina, děd a babička žijí si v Písku. Tam Váchal prožil šťastné dětství. V patricijském domě Tonerů, kde bydlel, se často pořádaly hostiny a hony a k panskému způsobu života nezbytně patřila i smečka psů. Tady začíná Váchalova celoživotní láska ke psům a ke zvířatům vůbec. V Písku chodí Josef Váchal do školy, učí se poměrně snadno, je ale nadmírou ostržitý a málo ukázněný. Učení Váchala nikdy nebavilo. Na kresbách, které se dochovaly z Váchalova dětství, je vidět vliv neobyčejné fantazie vyvolané četbou a strachem dítěte ponechaného v nadmíru samotě a vyrůstajícího ve světě dospělých. Po skončení obecné školy sice pokračuje na píseckém gymnáziu, ale s narůstajícími studijními problémy. Ještě v sekundě je 13letý chlapec z tohoto ústavu vyzvednut, poté, co se pěstouni i Váchalův otec zhodli v názoru, že úspěšné složení maturitních zkoušek je nad studentovým hodností. Protože vědí o chlapcově zálibě v knihách, rozhodnou se pro knihařské řemeslo v Praze u Jiříka Weissmana. Během učení chodí na obědy do rodiny strýce Mikuláše Aleše a tam se seznamuje s uměleckými časopisy, monografiemi, se světem umění. Napodobuje a karikuje je moderní reví, vydává vlastní časopis, rukopisně psaný a malovaný. Je to vlastně první autorská knížka. A potěšil svého strýce Mikuláše, který modernisty a dekandenty
Zloubiluše nenáviděl, protože považoval za hrobaře české myšlenky a imoralisty, tak paradoval společné nepřátelé prózovým veršem, jako například vlastní dekadence přírody. Potvora slunce, svítlou zem, kraj zhnilý, jak byl nakržen, vítem střevním blbě řval, potok, jež hrnul se jak lineár. Květiny blbé smrdíce, dýchali výpar znojnice, jež pole své byl okropil, výgrle sedlák nekvapil. Nábožné písně zpívají, je píšky paní žížaly. Z roku 1903 výpod 19. Josefa Váchala. Roku 1902 zavedl Josef Šimon Aleš svého syna do teologické společnosti. Na psychicky labilního chlapce, fyzicky napříč zdatného, má to výchova vliv přímo katastrofální. Trpí úzkostí a strachem z nočních přízraků, nejvíc bělé pod Bezdězem, kde knihaří a žije nedaleko rozhlední středověkého hradu. Probouzí se v noci a sleduje, jak duchové vztahují jeho peřinu a prožívá četná dobrodružství. Nakonec musí zbělé úterecí a vrací se do Prahy. Zážitky zbělé stvárnil na kartonech pláně elementární a pláně mentální a v několika dalších kresbách bytostí s pragmatickými těly. Váchal byl přesvědčen, že portrétováním strašidla svým způsobem neškodní, což nás svádí k domněnce, že na počátku vzniku umění je úzkost a strach. Teozofie a spiritismus je patrně něco jako droga, protože Václav po návratu do Prahy navštěvuje dál lykařské seance, oblíbí si sklep sochaře Šalouna, pomalovaný volskou krví. Tady si uvědomujeme, že Husův pomník na Zdraměstském náměstí je dílo inspirované a slovem a skutkem naplňuje program Gnostika, za něž se již několik let považuje. A v pamětech pro Portmana o tom píše. Přetrvávám uzla a šerednosti a maluju hrdý, protože nevidím příčinu obrátí se k dobru a k kráse. Až výtvarně bylo by to totéž. A z toho důvodu, že konec konců vše bílé a božské viděnovými kosmickými brýlemi objeví se neslýchaně zkraslovat. Na roku 1904 se Václav stával žákem soukromé mladířské školy Aloise Kalvory, staromilce uměleckými názory, povahu dobráka, skutečného altruisty, kdo se podobal svému příteli Mikuláši Alešovi. Tady jsou příčiny některých Váchalových názorů a postojů, podle nichž charakter lidský určuje charakter umělecký. Podobné reflexe obsahují Váchalovy deníky. Četl jsem korespondenci Al Slavíčkovou. Muž rustikana, povaha mě vzdálená, nesympatickým, jen prosovuje žádání podpor, stipendií a obchodování. Dokonce mluví v dopisech tak jako všichni ubožáci malíři. Říkali si, udělal bych to, kdybych věděl, že prodá. A to už je mi charakter mizerný, slovanský, dožebrávající se. A pak alkohol, vámi, RB, realismus. Syn své doby. Ale i co krajináře přečíje Juleček a někdy Alois Kalvoda. Ze všech výstav, které tehdy v Praze byly, nejvíc na Váchala zapůsobila velká expozice díla Nora Edvarda Muncha a o pár let později výstava Rusa Nikolaje Fredericha. Expresionismus a symbolismus vždy ve spojení a v různém poměru. Je zajímavé, že podobné obrazy vytvářeli v té době v Itálii Boccioni a Russo a vlastně někteří další tvůrci příštího kulturismu. Váchalova díla z onoho času mají tyto názvy. Ikubus, Čarodějnice, Mumie, Kněžka Astartina, Marie, Salome, Černá mše a nejznámější obraz Vzývači ďábla. Váchal vyřezával plastiky, nábytek Miloši Martinovi a navrhuje dekorace pro loutkové divadlo. Z toho si něco posloucháme.
Dobrý večer, milé děti. Teď vám tady předvedeme scénku inspirovanou knihou Josefa Váchala Krvavý román. Od stejného člověka si můžete všimnout i zde pomalované naše kulisy. Zde vidíte vchod do tohoto hrozného pekla, kterým vcházejí sem hříšné duše. Zde je tento pekelný oheň, který je strašný a hrůzný. Tady pak dále uvidíte hříšné duše, které se smaží na věčném ohni pekelném. V tomto kotli sublimují, stoupají do výše, zde se destilují a zpátky padají do tohoto strašného pekla. Na této straně však opět můžeme vidět cházku a tovaristvo pekelné. A nyní pojedem. Dobrý večer, přeje vám Kašpárek. Na zámecké věži odbíjela půlnoc. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. Všechno již hluboce spalo. Jen chůva ošetřovala hraběcí novorozeně. Též pastoušce a komorná na drobátky bdělí. Chůvě se zdálo, že slyší nějaké kroky. Tom se ozvaly vedle příšerné zvuky. Znělo to jako pekelné kerchlání. Ta herchlající příšera byla už velmi blízko. V úzkosti počala se chůva modlití. Strašlivá obluda zjevila se napravo. To chrchlání bylo však ještě strašlivější. Byl to čert s malým dítětem v náručí. Přiblížil se až k té chůvě a počal jí do obličeje chrchlat. Hrůzou a leknutím
přemožena, nemohla ta stará žena ze sebe vypravit jí ze sebe ani hlásku a omdlela. Ten čert, jako by na to čekal, vzal z kolébky hraběcí dítě a položil tam ono, které byl sebou přinesl. Tak to hraběcí dítě vzal a spustil dolů po provaze z okna. Za nějakou chvíli vytáhl děcko nazpět, ale to nebylo už ono, které prd dolů spouštěl, to nebylo ono. Na to se čert z komnaty vykradl a plížil se opatro níže do pokojíka komorné. Ta to velmi tvrdě spala a nemohla ji probudit ani čertovo krach. On byl také té komorné, té vyměnil, nehodil za svoje přinesené. Ráno pak našli sloužící hraběcí chůvu nehybně ležící. Byla mrtvá. Uklojí asi, milé děti, lepnutím srdíčka. Novorozeně hraběcí. Zdálo se býti nějaký cizokrajný typ. A více osmahlé býti. Komorná nevěděla dokonce o ničem a vůbec nezhledala, že má dítě zaměněné. Také Ovčáková o ničem nevěděla. Tak, děti, to je konec pohádky. Dobrý večer, nazdárek, klaní se vám Kašpárek! Mějme si, že na začátku každého uměleckého díla je ideový koncept. Myšlenka, hlavní myšlenka. Tak například umělec vysvětluje Oid názvem Succubus, podivné zátiší, hořící svíce a lepka, z níž pučí mandragora, výtvorný mužíček, po embryo doplňuje celek. Na počátku století byly takové a podobné obrazy hodně nekonvenční a souvisely s fenoménem moderního umění. Když po 30 letech podobná témata devastovala surrealismus 10. nálevu, tak ve slovech básníka Jakuba Demla věnovaných témuž tématu cítíme nádech a živosti. Jenom tolik vím, že nenávidím romantiku, jako náš přítel Konůpek. A kdyby mě některý grafik poctil leptem, na nějž bych ze suché lepky z oka nebo z huby pučel zůžek vět, dal bych mu počuť. Později se váchal expresionismu hlásil programově. Bylo to krátce po skončení první světové války. První obraz nazval Snídaně a podle autorova vysvětlení byl na něm znázorněn dělník, sešílevší v kavárně nad místami cukrovým, ještě s jedním druhem, protože se mu zdálo, že polstrovaný Lenor Žida oživil se barevnými strašidly. Tutéž metodu umělec uplatňoval v posledním období své výtvarné tvorby, na začátku let 50. kdy složitě komponuje motivy ze současnosti, to je například kolektivizaci vesnice, éru traktoru, kombinaci náměty nedávné a minulé historie a nejvíce inspiruje četbou upírských příběhů, jmenovitě čínskou bílou paní Jášku. A tohle je upír pro mě, ten a žádný jiný. I přivezl jsem si z role kreslícího papíru a dal se do díla. Vznikl po několika dnech první realistický obraz,
s 30 figurami, z níž vyniká krásná Saloména, ležící jako živá v rakovin, s košílí dole zablácenou od nočních toulek a s astrálem nahoře, hrozně se divícím, že jí katahá z rakve a užetá pak hlavodou letí. Nejčkont holt lid inteligentní, přeškolený, i dosud neprověřený, já se o tom díle ve městě mluví a zatím vznikl další obraz, protějšek popraví naši Beňáku Výčína. Na tomto místě je třeba říct, že Váchal byl mystifikátor a o svém životě a díle písemně i ústně šíří legendy a slova básníka Chimenese o tom, že dají vám nalinkovaný papír, pište napříč, naplňoval skutky jako nikdo jiný. Roku 1908 se Váchal seznamuje s četnými literáty a výtvarníky, soustředěnými okolo reví Meditace. Zpočátku to byl orgán katolické moderny, ale zakrátko se v něm začíná uplatňovat i mladší generace umělců, ze spisovatelů například Emila Dury, ze výtvarníků Pasovský, Konípek a v neposlední řadě i Váchal. Hesla Sursum Corda, které bylo v podtitulu Meditaci, bylo ponecháno Sursum, název příštího uměleckého spolku. Skupinu Sursum založili 30. července roku 1910 Josef Váchal, František Koblíha, Emil Pasovský a Jan Konípek. První výstavu Sursum uspořádali ještě téhož roku na podzim v Brně, ale již tehdy s ním výstavoval Jan Drzavý. V květnu roku 1911 byla žádná skupina Sursum úřadního povolení stejnojmenného spolku. Za několik týdnů na to dostávají kladnou odpověď. Rychlost, jakou rakousko-uherská byrokracie vlízuje žádost občanů, je dodnes divující. Na podzim roku 1911 spolek Sursum zahájí činnost. Umělcům sdruženým v Sursu bylo vlastní přesvědčení o duchovním poslání umění a o úloze umělce jako misionáře spirituality. Byli to nespokojenci s duchovním klimatem v Čechách, především se stavem výtvarné kultury, uvíznuté tehdy na mělčinách a impresionismu. V tom se vyznavači nové spirituality soustředění ve skupině Sursum příliš nelišili od svých generačních vrstevníků z 8. skupiny. Lišili se vztahem k sižetu, obdívem všech irreálních aspektů života. Malování kytar, slanečků, skleníček, mandolí na denním tisku nemohlo Váchala i Hodruch nějak uspokojit. Od času nástupu moderny až po dnešní postmodernu se zdá, že všechny revoluční přelomy umění způsobuje krize námětu. V roku 1911 posílá Váchal Pasovskému dopis ilustrovaný rukopis s titulem Smutné obrázky v nejbližší budoucnosti a nepklon se symbolikou Sursumu. Obrazem a slovem prorokuje nejbližší budoucnost. Pepík Váchal uřeže ve Lígráku vidění do sírečku. František Koblíha prodává po hospodách erotický pohlednice vlastní výroby. Jan Drzavý v anatomickém muzeu Štítu si naložený jakožto zvláštnost. Konípkovi zásluhu o starou Prahu dovoleno zametat na Starém Městě. Emil Pasovský vodí procesí na Hostejnu. A píše dále. Právě se dovídám od pana Štápla, že zemřel v Okorou ulici učeň zahradnický v školkách pana Jana Drzavého zaměstnání. Píší tedy současně na četnické velitelství v Čáslavi, aby nařídilo vykopání jeho mrtvoly a prohlídku téže vykonalo a zamezilo úmrtí druhé učně, neboť má opět být použít portrétování od syna pana Drzavého jménem Jana, který po odvodu, při kterém nebyl odveden, od svého otce i nedoma byl zavřen a na návrat jeho do Prahy není ani pomyšlení. Zmíněný Jan Drzavý, který svými mystickými portréty jistě do hrobu toho učně druhého, na kterém se učil, přivedl, se opět druhého učně portrétovat. Doufám, že příslušné orgány si zajisté povšimnou toho neslýchaného týrání lidí ve 20. století. Odborné líčení rozpadu skupiny Sursum předcházelo rozpad skupiny skutečně a Váchal ještě na podzim roku 1911 písemně ohlašuje svůj výstup.
Krátké, ale podivuhodné přátelství Josefa Váchala s Jakubem Demlem začíná 24. března 1912, kdy malíř z pověstí mystika, satanika a podivina dostává dopis s penězi od katolického básníka a kněze známého do toho času být svým odborným postojem vůči vysoké církevní hierarchii než vlastní literární dílem. Sympatie jsou oboustranné, oba umělci jsou chudí, což je nekladné znamení opravdovosti a nonkonformismu. Nesou totiž svoji chudobu jako poslání, jako samozřejmost. Jejich povahy mají více společných rysů. Tlačení po spravedlnosti a remontu, pokornou kontemplaci i žíravou blasfémii. Josef Váchal zná Demlovo dílo z krátké spolupráce s Florianem a jeho staroříšským studiem. Píše: ve studiu setkala jsem se již dříve s vaší prací, která otřesla již od bojovského stylu pana Floriana. Ostatně vždy jsem si vás představoval tiššího a měkčího než oni. Snad lahodilo mě to, že vám jsem blíže, slamochu stejnému s vámi, který prý více o svoji moč, než o království nebeské se staráte. Váchal se zpočátku ještě zmiňuje o práci, kterou přislíbil Florianově studiu, a zůstane většinou v jinou plánu. Poznávám sám, že nejsem tak ustálený, abych odvětí se mohl tak veliké práce, jako je výzdoba legendy zlaté. A pak jsem toho tolik slíbil, že vydám z říchu barevných třebolitek Erbena vlastním nákladem. Podobně si Váchal v dalším dopise Demlovi umožňuje splatit dluh, který osobně velmi pocitoval. Literatuře českého baroka, osobnosti Koniášovi především. Co je mi celá literatura spálená tímto příšerným zvěstovatelem marnosti, proti pěkáře, poslední mezi člověka, alespoň 20krát otištěné v současné době kousky českým prodavateli osvětlitla smích, nenávist výdat lidskou kůži. Vyváží celou renesanci plachnousí s milostem a zdravím. Stvořeno tak dokonale pro nasyceného měšťáka. Nikoli dobou úpadku, leč sloučení krásného, co ve středověku bylo, primitivu a síly, bázně a moci, byli Koniášové a Bílovští. Jaké kouzlo, jaká rozkoš v jejich podání, drastické nikoli kulturní, jaká božská neumělost a smělost, toť plné renesance. Jsem tolik přesvědčen, že nezemřu dříve, dokud nevydám Koniášův smrt, soud. Důstojné vyprávění se vší vážností a pochopením baroku, který cíl jehožto uskutečnění stačí, abychom jako podezřelí byl internován vládnic. Tak píše roku 1912 Váchal Demlovi. Svůj slib uskutečnil a hol Koniášovi vzdal včetný díle literárníky malířský. Spolu s jiným to přispělo k bojkotu umělecova díla k nenávisti, která trvala za rok. Ve současnosti ale vraťme se do března 1912, kdy v Šepkovicích zapadla dědince v poutu západní Moravy žije Jakub Deml a pobyt tam patří k nejšťastnějším období jeho života vůbec. Žije z milodarů věřících ze dne na den a přesto šťastný na dojet solidaritou nejchudších, z jejichž pomocí vydá roku 1912 své nejnádhernější knihy. Přístek to děl ilustruje a mnohdy i váže a ručně kóduje Josef Váchal. Na prvním místě, co do krásy chronologické posloupnosti, je to Demlův překlad díla německé vizionářky Anny Kateřiny Emerichové Hora proroků. Knížka vyšla o Velikonocích roku 1912. V srpnu téhož roku vydává Deml svůj první deník pod názvem Rosnička. Knížka malých rozměrů nutně omezila možnosti Váchalova výtvarného doprovodu. Současně ale přinutila výtvarník tak maximální koncentrací básní obraze. Kniha obsahuje i soupis značně neúplný dosavadního Váchalova díla a dvě zdařilé portrétní fotografie umělce, jejíž autorem je Karel Sepp. V Vánoců roku 1912 vychází třetí společná kniha Hra smrti. Demlovy literární vize totalitární společnosti, která je klasí každého pokusu o individuální svobodu, přivedl malíř do světa opravdu kongeniálně a myslím, že takového pochopení a domýšlení textu
se básníkovi nedostanou ani od Františka Bílka, umělce a přítele počátků. Podobnými slovy a po mnoha letech vás znovu ocenil Váchalův absolutní výtvarníci. Připomeňme si ještě, že básník Otakar Březina nad žaloditovou výzdobou hradu Smrti vyhlásil, že malířovo použití kontrastu žluté a černé má spojitost se symbolickými systémy výkladu a praxe středověkých mystiků. Slídivá a mstící se byrokracie brněnské konzistoře přinutí Demla, aby se ze Šepkovic vystěhoval. Básník odjíždí do Prahy a tam nalézá přístřeší právě svého přítele Josefa Váchala. Malíř na to často vzpomíná. Nejsoustavněji ve svých pamětech, které ovšem napsal až potom, co z církve demonstrativně vystoupil. Jiné nezaujetě a navíc celou řadu nepřespastí, což je obvyklé po 20letém časovém odstupu. Jakub Debl bydlel v mém ateliéru od dne 31. října do 13. listopadu, kdy pronajal blíže ateliéru v Lužické ulici pokoj vlastní. Kam jsem často k němu docházel a zejména večer s Demlem besedoval. Bývalo tam našich dýmek příšerně jako říjno. Bylo mnoho lidí u nás, kteří doufali, že Jakub Deml od církve katolické odpadne a tudíž očekávali od něho větší pokrokovost a modernost, než už Demlovi byla. Ze svého trpitelství, pronásledování a hrdého vystupování proti kléru, hlavně biskupům a podobným veličinám, cítím svoji popularitu, která by jinak jako obyčejný katolický básník či spisovatel nestržil ani slávy, kterou celkem rozbředlým a namůřelým lidem tím sledoval, nedosáhnul. Na sklonku roku 1912 podnikla Deml přítelem Váchalem cestu na Moravu. V Bílovicích u Brna jsou hostky S.K. Neumana a jeho družky Boženy Radčové. V Jaroměřicích navštěvují učitelku Antonii Svobodovou a Otakara Březinu. Skromného a plachého básníka již tehdy prohlašovaného za největšího poradní české literatuře poznáváte Váchal osobně poprvé a naposledy. Ze setkání si odnáší hluboké zážitky a úctu básníkové dílu, od toho času stále vzrůstající nitečka bezjmennou. V cestě nazpět do Šepkovic píše Váchal ve svých denících. Večer byl poslední den v roce, šli pěšky do Šepkovic, mrzlo, hvězdy. Viděli jsme ohnivého muže za námi, já revolver, ten modlitbu doporučoval. Krátce na to, na začátku roku 1913 se Deml s Váchalem definitivně rozstávil. Dopisem 13. ledna prosí Váchal, aby jej nenavštěvoval a vyhýbal se jí písemným stykům. Úpěnlivě vás prosím, potkáte-li mě náhodou, ať v kavárně, ať v kostele, ať na ulici, abyste mě úplně ignoroval. Za umělcem pochopíte mě lépe než kdokoliv jiný. V dopise jinému příteli uvádí Deml jako hlavní důvod rozchodu Váchalovo chování při návštěvě Božany Radčového jako Demla v Praze. Jestli vás ďábel nikdy nesvedl, tentokrát jistě neuvidíte pád, je tady Božena Radčová Neumannová. Václav na tuto návštěvu vzpomínala po letech jinak a tvrdil, že Radčová Neumannová společně s Marí Majerovou navrhovali oběma, aby se místo pěstování mystiky věnovali erotice. Svoje by jistě pověděli nezveřejněné paměti Boženy Radčové. Potom budeme muset soudit, do jaké míry se shodovala Demlova potřeba křesťanské lásky s dobovým vyznáním, soupudí se anarchokomunismu. Epizoda by to byla naprosto nicotná, kdyby v základě neobsahovala to, co potom nacházíme v díle umělců, co by ideové silovšívky obrazného básní. Josef Váchal rozchod s Demlem přijímá nesmírným zklamáním a rozčarováním, kdy teprve nedávno byl znovu přiveden k životu praktikujícího katolíka, ale poradí si okamžitě po svém. Vrátí se nazpět do teoretických spolků a Demla a ovšem církev bude od toho času důsledně karikovat. Deml je na schody dávno zvyklý. Možná si ale neuvědomil, že způsobil,
že Václav s osobou básníků ztrácí do té doby společnou přítelkyni Elišku Weisenbergovou, ženu továrníka Žebráka v Čechách, která oba umělce štědře podporovala. Pomstí se nakonec domluvit několikrým způsobem. Vydá jako své další knižní dílo Pekelný žaltář, o němž jinde výslovně teda vyprovokovali její Deml. Zanedlouho potom svědčí proti básníkovi u Vinohradského soudu, připrodané továrníkem Weisenbergem, jejíž smyslem bylo dát paní Elišku Weisenbergovou pod kuratelu a konečně znemožnit Demlovi návštěvu svého strýce Mikuláše Haleše. Básník, který toužil slavného umělce nejen osobně poznat, ale poprosit ho ilustraci připravované knížky, kterou nebyla žádná jiná, než dodnes nejoblíbenější moji přátelé. Mikuláš ale za několik měsíců na to umírá a tak doma svůj záměr už nemohl uskutečnit. Václav paroduje Demla i literárně. Prosím, poslechnout. Přijdou nějaké vetřiny nebo mrzniny. Ať přijde sestřička poslechnout, jaké mám kvarteto. První housle smích, druhé housle smích, čelo smích, basa smích. Včera nadával Richard na prasata, tak si považte. Bratr prodal prasata. Šlo se k němu vypůjčit 100 korun a on smutně odvětil, že prasata sice dobře prodal, ale peníze, že dostane až za měsíc. Ví to všemohoucí Bůh, jak jest měsíc dlouhý? Gratulujte mi. Už jsem také vegetarián. Zítra si dám natisknout vizitky. Jakub Deml, vyznáním římský katolík, povoláním kněz, myšlením, řečí a skutky hříšník. Abstinent. Znovu. Vegetarián nucený, přivrženec každého, kdo nemá přivrženců. Pastýř bez stáda a tak dál, a tak dál, a tak dál. Kafe, brambory, chleba a tabák. Vesměs z říše vegetativ. Jsou mi denním úkojem. To se mi povedlo, úkojem. Ale na životě mne udržuje Bůh neviditelný, tedy nepravděpodobný, pravdě nepodobný. Dnes. A malý důleček na břehu mořském. Jestli pak to moře do něho vlejem, důlečku děravý, důlečku hladový, důlečku nejdůlečkovatější a nejdobřejší. Středa, Kvantemboru masopustního 1939. Důlečku děravý, důlečku hluboký, což jen do něho požehnání vlejem. Dostal jsem ve 4 hodiny 35 minut 20 sekund od N talíř jiternicové polévky a 4, slovy 4 jelita. Pozdravuji vás, aleluja. Píši Hadrianovi do Staré republiky o rukopisy, který mě tento vyděrač několik roků zadržuje. Druhý den po též radici. Čím to as, že heřmánek více voní než jarní řeřicha? Asi proto, že přidává se do koupele dětem a že koupel je obrazem křtu. Včera bratr jednoho hodnostáře zase nadával na prase, které došlo z jarmarku neprodané. Z konzistoře dosud nedošlo nic. Dilectus meus. Konec přátelství byl tristní a třeba, že u nás ještě žijí dlouhá léta, nebylo nikdy obnoveno. Jeden o druhém ovšem věděli a našli časem pro sebe jejich slůvka uznání. Důkazy najdeme v knihách Jakuba Demla i ve Váchlově korespondenci a demisích. A víme ještě o jednom společném osudovém rýsu. V první polovině let 30. a výrazně
Od roku 1934 u obou umělců vrcholí spor s tehdejší oficiální kulturou a společností vůbec. Deml reaguje zapomenutým světlem, Václav se po chladně přijaté souborné výstavě chystá odejít do ústraní a přestat tvořit. Oba umělci vidí hlavně přátelé svého díla mafiánsky strukturované klice tzv. Hradních umělců, kritiků a nákupčích do veřejných sbírek. Hrození pamfletáři stíhají tyto nešvary skutečné i umělé v nejednom dalším díle. Je třeba připomenout, že ani Deml, ani Váchal se později nedali přetáhnout do tábora kolaborujících umělců. Naopak, distancovali se a stáhli do ústraní. Z pověstí protirepublikánských pamfletářů to ovšem po 45. roce nemají lehké. A následující epoše jsou i nadále na indexu. A je vlastně jejich štěstí, že na zapadlých vesnicích přežívají pověstná 50. a dožívají se do 60. Váchal píše celou sérii memoárových románů, na jejich stránkách se čtenář setkává prakticky se všemi postavami české kulturní historie od roku 1900 po leta 60. Evokuje často obraz českého nebe, kde opět pokračují nekonečné rozhovory malířova otce Josefa Aleše Lišce s Mikulášem Alšem. Jsou tam všetci, které měl Josef Váchal rád i se svými chybami. Nechybí mezi nimi ovšem ani Jakub Deml. Hleďte, tamhle jdou nějací páteři a jak se spolu hádají. To, že je Deml, Pouška a jiní katoličtí básníci, pravda, tamhle v zálité Otaká Březina. Slyšte, nadávají pojharou jedna radost. Aha, vy už to derbáctví na zemi nepředěláte. Váchalův humorný skepticismus, který autorovi vydržel až do konce, ovšem nějak neodporuje básnickému národu Jakuba Demla. Roku 1960 se ve svém Tasově dočkal nejen atomového, nýbrž i kosmického věku a jako básník nemohl necítit úzkost možnosti apokalyptického konce. Vize budoucích časů jsou básníkům vlastní. A jako katolický kněz nemohl situaci vidět jinak, než jako zapření Boha za současného neboštění techniky, vědy, institucí a státu. V době falešně optimistických zpěvů zpívá Jakub Deml svůj apokalyptický národní marš. Není neděl, není svátků. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Není ani desatera. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Není rodiny. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Není národa. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Není rozumu. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Není srdce. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Není člověka. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Zvíře. Ano, zvíře jest. Venite adoremus. Pojďme a klanějme se jemu. Teď bych vám komentoval nějaké Váchalovy obrazy, kresby a obrazy. Pláň elementární a pláň mentální, to jsou dva obrazy z roku 1904. Tedy z času, kdy trpěl těmi vizemi, vidinami, příšerami. Tehdy ještě neměl ani výkladné školení, to bylo až o 3 roky později. To je seance tam, vidíte,
ruky na stole, to znamená, je to typický spiritistický interiér, že si mají se na stole a zavřenými rukami do místnosti vítají astrální těla vyvolaných osvět. Na druhém, to znamená tam vpravo, to je kabalik evokující, to je pastor z roku 1909, málo známý obrázek, připomínající ponouků pastely Redonový. Dílo tohoto Francouze Váchal velice obdivoval. To je z cyklu 7 hlavních hříchů. Tady je vlevo je smilstvo, vlevo je pýcha. Od středověkých žaltářů po baroko je 7 hlavních hříchů oblíbeným námětem umělců, kteří jsou ve všem dál až obyčejní lidi, viděnou ten pověstný krouček a tak mohli uplatnit profesionální přístup. Nahá žena a na jedné straně je had, na druhé straně jakási zvířátka, na druhé straně je pýcha, další obrázek je 7 hlavních hříchů. Váchal pýchu personifikuje postavy, která má něco z člověka, něco z kohouta, něco z ďábla. Obrázek vlevo patří ještě do toho 7 hlavních hříchů. Váchal jako gnostik měl všechno rozděleno na síly dobro a síly zla. Nic jiného tam nebude. Na druhé straně je průvod katedrály. To je Ory z roku 1909, z období, kdy vyvíjel nejagilnější činnost ve skupině sourců a ten volný expresivní rukopis ukazuje na širší souvislosti. Byl to jakýsi univerzální domový. Na straně levé to je olej mumie z roku 1907. Ten si prohlídněte, protože je dneska nezvěstný. Jak je to obvyklá tematika Váchalova. Na druhé straně je rodina Vodníková, to je dřevolid z roku 1913, je to pohádková fantazie a zároveň mírný horor. Pro dětské knižní ilustrace asi méně vhodný. Tady je zajímavé srovnání s generačním vrstevníkem Josefem Mladou, který podobnou pohádkovou faunu rovněž maloval. A jeho vodník je typický Čech, pracuje, šije boty a všeněch mnichů úplně nejvíc. Tady vidíme obraz, který se jmenuje, jako nejprve nazval ukřižování, ale ve skutečnosti to jmenuje Oltář mystiků. Je to z roku 1916, kdy utvořil Václav několik reliefů na téma ukřižování. Je to dílo expresionistické a zároveň vidíme souvislosti, která připomíná nám to gotické ukřižování, teda expresionismus to není metoda, směr, to je prostě pocit, který se táhne historií nějak. Na druhé straně to je plná trefa, to je dřevolid, který vytvořil roku 1919, když se vrátil z první světové války. Je to cyklu Kronuta, který se přihlásil nejen k expresionismu, ale dokonce vstoupil do sociálně demokratické strany, protože cítil, že jako to takhle už nejde. Ohlas bojí z první světové, vrátil se s úplně bílou hlavou, úplně bělými vlasy a ztratil veškeré iluze jako chojstvu a především v křesťanské Evropě. Tady je figurka vyřezovaná. Václav vyřezoval figury asi od roku 1908 a asi 20 roků je vyřezoval, nikdy je nedatoval, nikdy je nepomenoval. Takže nevíme, co to je. Vytvořil skřetové takový cyklus fantastických figur a potom vytvořil, teda to pomenoval, alegorie zlých vlastností.
to vytvořil roku 1910 o lidé později. Pravděpodobně znal teorie Ernsta Kreschera o závislosti charakterového typu na tělesných znacích. Tato teorie je populární dodnes, hlavně u filmů, že od Hollywoodu až po Barandov vidíme z obličejů, kdo bude padou a kdo bude dobrý hrdina. Ale to ještě není ono, to je jako pravděpodobně nějaký skřet. Na druhé straně je ovšem Josefa Šimánka píseň Kotýky. Váchal vyleptal obrázky i text svého přítele, básníka Josefa Šimánka, již tehdy adepta hermetických nauk. Obrázky, text, to je vlastně takový komiks svého druhu, ovšem spiritistický jako tam. Je to z jedné desky, to je rarita. No a to jsou, jak jsem říkal, to jsou ty, to je ten cyklus alegorie všakých vlastností. Víme, co je jako Bernard Matyáš Brown Fuchsu, taky dělal alegorie všakých vlastností, takže ono to jako nebylo nic novýho. Ale tady nevidíme, co je pícha a tak dále. Nemá to názvy jinak. Na druhé straně je třeba volit, nevidím to, posud pravděpodobně z Vigilii, který z toho období se jako setkával s Demrem. No, tady z těch Vigilí máme celý soutisk všech řevolitů. Na druhé straně ovšem tam je řevolit ze Šumavy. To je z roku 1934, to je daleko starší. Ale protože byli abstraktní, tak tam asi to vybrali jako ukázka moderní grafiky. To je stránka z Vigilí, ale na druhé straně to je z mystiky Čichu. To je knížka, která byla vydaná roku 1921 o různých květníkách a vůních. Mám takový dojem, že se ještě inspiroval tehdy Demrem. Tou knížkou Moji přátelé. Která vypadala to výtvarně pěkně. Nemá tam jen vůně, ale i smrady, kapr tam třeba má. Vlevo to je nejslavnější obraz, který pokračuje i na tom rámu. Zývač ďábla. To souvisí s jeho tehdejšími názory. Na druhé straně to ovšem je asi o 2 roky starší olej. Je to město. Ale není to žádný konkrétní město, je to takový apokalyptický město, takový mravoniště. Roku 1910. Do daného díla patří tento dřevolit, jsou to prostě nějaký ty senáce, ale právo to je cyklus mystikové a vizionář. To je William Blake, anglický básník a vizionář. Je to cyklus černobylých dřevolitů, chtěl vydat původně S.K. Neumann. Potom jako Glenn, Vácha to ze všema vedle rozešel a nakonec cyklus vydala Máša Váchalová, umělcová žena, protože od roku 1916 se Váchal oženil, vzal si Mášu Pešulovou. Svatba byla ve Vinohradském kostele svaté Ludmily, právě tam, kde někdy předtím na svatbu Jaroslav Hašek. Tak to je William Blake, ten tam jak se točí.
neprostřední, ale je to jeho Řevory z Ročenky, na 1923, kde teda karikuje, jak bude vyset moderní galerii, jako tam bohuželostí, jako jak tam jsou vlevo, že jak bude asi vyset on. Je to pravda, on tam jako vlastně dodnes nevysí takto. Ani takto, ani takto. Na druhé straně je další stránka. No, nejprve si povíme tak k tomu pravému obrazu, to je portrét Indry Imlaufa. Indra Imlauf to byl švédský básník a spisovatel Nového Města nad Mokrý, dnes naprosto zapomenutý. Váchal směry moderního umění nijak neobdivoval, jedinou výjimkou, jak se zdá, byl orfismus, směr propagovaný Apollinárem, jehož konkursem byl i náš Kupka. Jak název naznačuje, tak orfismus měl být výsledkem transferu ze světa hudby do světa výtvarného umění. Tento obraz se ale stal trnem v oku všem výpravčím našeho umění expresní do světovosti, protože říkají, že nevíte hierarchické hlavy tam nahoře, takže by to byla abstrakce opravdu na tehdejší dobu nejlepší. Vím, že Váchal neměl rád kolektivní hry ani na to moderní umění. Nalevo, to je akvarel z roku 1949. On tehdy už dělal ty akvarely takový, asi jeho symbolika. Těžko je popsat bez jeho přičinění. Ale je to pozdní dílo už, to už na 70. A už končil správně. To je obrácený, to má být, bohužel, tady ten vlevo je obrácený. Opět je to z roku 1954, které je to dobí své výstavy, kterou měl naposledy v Jičíně. Maloval ty popravy našich daňáků a ty gestapáky, jak tam je zabili jako jejich astrální těla teda a tak dále, tak to jako všechno dával dohromady. A na druhé straně tam to je dřevoid ze Šumavy. Další dřevoid, který už v té knize ale není teda. Je to skoro abstraktní takový dřevoid. Nic na tom není vidět. No, podobně tento akvarel z roku 1953, taky jako je to ve sbírkách Hradcí Králové. A opět je to ty figurky, které byste jako viděli, když blíž, tak tam vidíte jako různý jako ukřižování až po symboliku zednářskou, jako tehdy to velice študoval, jako a říkal, že svět už jako je, říkal, že svět se řítí do ďáblový řítí, no, tak to je toho, ta lepka a tak dále. To je úžasné. Ale tam právo to je jeho knihovna, teda to znamená dílo daleko starší, z roku 1921. Vyřezávání nábytek pro Annu Maskovou je to. V roku 1920 totiž Váchal pracuje do Tomyšlí a Josefu Portmanovi vyřezával nábytek. Mám je stěny, toto je Váchal. Mám takový dojem, nesnáší prázdnou plochu, zná pocit hor, vákují, typický barokní pocit barokních nuansů. Všechno pořezat, a to se nedá pojednat plasticky, tak to pomalovat. Váchal se pokoušel o výjevy z ráje, o čistení pekla, ale nejvíce se mu dařily výjevy pekelné a postavy pekelné. Na fotografii je nábytek vyřezávaný pro Annu Maskovou, malířku pocházející ze Studiánu Jičína, přítelkyni nájemníků a navíc ještě 10letí životní trošku potom.
Na konci života je říkal Sekera. Text rituálu polských erotiků, kde oni se staví obraz, ovšem toto už teda se mladší obraz, ale nevím, co to konkrétně je, název jeho nevím. Nepodařilo se jim to zjistit. Na levé straně to je strana Řevoríkův text. On to dělal všechno nevědomarický video, která dělá autorské knihy. Je to z mystiky Čichu. A následně právě je Řevorík o pár roků pozdější, vlastně z té doby Rudá periferie. To bylo období, kdy říkal, že vidí lidé. Teda se vrátil z fronty úplně jako demoralizovaná tou morálkou. Teda je to expresionismus, jak se patří. Podobně tu obraz té doby. Expresionisticky ovšem už to připomíná jeho knihu Mor v Korčule. Na druhé straně je jeho portrét. Ten portrét je z knihy Dokonalá magie budoucnosti 1922. Není moc věrný, protože má lepší portréty. To už je konec. To už je konec. Tak mi dovolte, abych se s váma rozloučil, poděkoval vám za pozornost a někdy příště naslyšenou.